War Dogs skrývá mnohem víc, než se na první pohled zdá. Vývojáři si dokonce najali leteckého inženýra, aby model létání byl přístupný pro začátečníky, ale zároveň dostatečně hluboký pro ty, kteří chtějí vrtulníky opravdu ovládnout. A i když už existují prototypy stíhaček, na jejich plné nasazení si ještě počkáme, při Early Accessu dostupné nebudou. Každé vozidlo má vlastní zóny poškození, takže záleží, kam přesně zasáhneš. A stejně detailní jsou i animace oživování. Ty se liší podle toho, jakým způsobem spoluhráče zachráníš. Padlé hráče můžeš nejen oživovat, ale i odtáhnout do bezpečí nebo využít situace ve svůj prospěch. Za vydělané peníze si navíc můžeš pořídit i hudbu do vozidel a vytvořit si vlastní soundtrack bojiště. Strategie ale nekončí u výbavy. Můžeš budovat základny, opevňovat klíčové body, stavět protileteckou obranu nebo spravovat zásoby týmu. To všechno ale něco stojí a čím víc si vezmeš do boje, tím víc tě může smrt bolet. Navíc tu není žádný respawn na spoluhráče. Chceš zpátky do akce, musíš se na bojiště vrátit z hlavní základny. Realismus podtrhuje i balistika. Počítej s poklesem střel, průbojností materiálu i jejich odrazy. S každým levelem své role se zlepšuješ a získáváš skill pointy, které tě dělají efektivnějším. A hra myslí i na férovost. Systém odměn pozná zneužívání a omezuje opakované farmení hráčů. Pokud se chceš dozvědět více o War Dogs, přidej se na náš Discord nebo navštiv naše webové stránky.